Tak, kdo dáš mi ruku? Tak já si tady vezmu pejska za sebou a pojďte prosím, zkuste se chytit do jednoho velkého vláčku, jeden za druhého. My začneme písničkou Karneval a já poprosím, aby se k nám přidali všechny masky, které dnes přišly. Tak poté, jdem na to. Zpívej dál a ramena si bírej, zpívej dál.
jenom lehce. Tak, a teď kluci, víte, jak se uklání princ princezně? Ten právě skládá hlubokou úklonu. Takže pořádně takhle zakroužíme. Jo. Písnička, kterou si teď dáme, je pro krásné princezny a prince z jednoho královského zámku, také pro pana krále. Jmenuje se Tanec princezen. Nachystejte si palečky, prosím. Palečky, poznáte, které to jsou? A my budeme takhle tancovat palečky v jednom ramínku a palečky v druhém. No, pojď si cernou paleček.
nízky, jo?